Tak, my si dáme, nazdar Lordel, vítej, vítej, my si dáme novou kolonii. A máme tady zase čtyři nějaký ty scénáře, takže my si dáme klasiku tvrdý přistání. Ta ztráta kmene, to by bylo fajn, kdyby, přesně jak psal Alkoune, kdyby šlo jako uzamknout nějaký ten tech, jo, kdyby jako šlo říct, OK, chceme hrát jenom s... já nevím, s těma středověkýma zbraněma, jo, nechci mít prostě opakovací pušku, nechci mít revolver, chci mít jenom maximálně luk, kuš třeba, nebo to tam není, snad ani prostě jako luky a tohle z toho. A jenom opravdu takovýhle jakoby typy zbraní a nic pokročilýho. Ale dáme si teda to tvrdý přistání, tam jsou tři přeživší, klasický RimWorld zážitek, tak to bude krásný. Prve se možná ale podívám, jestli ty módy teda. Jo, ještě jsem si tam dal světla na zdi, to mi přišlo takový docela jako fajn. Protože ty lampy tam vypadají, jo, aha, já budu muset restartovat, fuck. Protože ty lampy tam vypadají tak jako otřesně, no, na té zemi. Přesně proto, že dám jen klasik se třemi přeživším, no, právě, no. Já nevím, no, to je takový zase a je další věc, který ten RimWorld prostě ztrácí, no. Ten vývoj je takový pomaličkej. Precizní, ale pomalej. Dáme teda novou kolonii. Dáme tvrdé přistání, tři přeživší zhavarované lodě. To nám přidá nějaký tyhle ty suroviny, že budeme mít sebou, tak to je v pohodě. Dáme další. Tak, teď si budeme muset vybrat vypravěče. A my tady máme Kassandru. Kassandra vybrává přijde, takže napětí a výzva rostou. To jsme měli minule, ne? Kassandru mám takový pocit. Nebo máme Phoebe Chillax spoustu času. Asi jo. Ale pozor, že... Jo, tak můžeme dát Phoebe vlastně, to je fakt. Spoustu katastrofy a tohle. A Randy Random je docela takovej... Tak. Tepší. A za Bramboroide. Pozdrav vám, budíky. Já jsem si nikdy nevšiml toho smajlíka. My dáme tu teda tu Phoebe Philax. Chillax. Průměrnou. Režim libovolného znovu načtení, režim nenapravitelného osudu. Ukládat může pouze při opuštění hry, vzhledem k tomu, že RimWorld je generátorem příběhu do prožití, aby si pokaže, pokusil zotavit ze ztráty. Jo, to stejně to děláme, to je to přesně, na čím jsem přemýšlel teďka v rámci Stellaris, že já stejně nikdy jakoby nenačítám tu hru. Přišli jsme o flotilu, no tak si to jdu načíst a udělám to jinak. Ne, to jsem nikdy nedělal, tak proč nehraju ten Iron Man mod, který je stejně vyložený jenom o tom, že si to můžu savenout, jenom když končím hru a měl bych achievementy, tak... Protože já mám vždycky zafixovaný Iron Man mod, že to je třeba z WoWka, kdy opravdu, když je Iron Man Challenge, tak jedete jenom na omezený nějaký předměty, že jo, máte jenom bílý předměty, žádný kouzelný a spoustu věcí nemůžete používat a tak dále. A takže tohle z toho. Nemilosrdný režim, to radši ne. Další. Tak, základ. Co bude základ? Co dáme jako základ? Pokrytí světa. 50%. Normální. Tak to dáme vygenerovat. Dej to pán. A bordel. Ale když začínáš RimWorld, je lepší moc loadovat, začíná to do plného začátku, je celkem oprus. A tak máme tu Phoebe Chillax, takže to bude snad v pohodě, řekl předtím, než za hodinu
přišel o celou kolonii. Hele, Rivolt jsem hrál zatím dvakrát a dvakrát to bylo relativně v pohodě, takže dobrý. Teď jenom musíme vybrat nějaké místo, kam bychom se prdli. My jsme hráli už dva takový hlavní, to vyloženě udělali jenom 50%, jakože myslel, no to je asi nesmysl to nějak rovnoměrně rozložit po celý té planetě, ale okej. Okay. My jsme měli mírný pás už. Tohle je druhý GeoGuessr, je první sobota v měsíci, hrajeme GeoGuessr. Měli jsme mírný pás, takže to bylo první kolonie úplně. Ty, jak se jmenovalo? Hademný panchar? Ne, jak se jmenovalo první kolonie? A pak jsme měli druhou kolonii, to byly divočáci a to byla v deštním tropickém pralese. Takže ani jedno bych už jako asi dělat nechtěl možná. I když ten mírnej pás možná, jo. Tajga, lesy plné jehličen, dinozory, tu krutým zimám, dokážu se rozkrat si udržovat růzorovou populaci malých velkých zvířat, mají teplá léta. A jo, ty myslíš to moc? Zdravím, Mumlinku, slunce doktorovo jasné, no to teda. Udělala si kukuřici, ani mi nedala najíst. Prej, chceš? Ne. Tak ty vole. Ostrov Armabo. Taky by to chtělo asi někde kolem nějakých zajímavých frakcí, ne, bejt. Takže ono to asi jenom tady bude prales. Purple Llama Sea. Okay. Co poušť? Extrémní poušť, to je extrémně asi nezajímavé. Velmi suchá oblast s nízkou podporou života, je zde velmi málo úrné půdy, živočišný život je velmi řídký, pouště mohou být horké, ale taky docela chladné. Asi to nebudeme hrotit, nepůjdeme asi něco jako extrémního. Protože by to snížilo šance na přežití vzhledem tomu, že já ten Rimworld úplně neovládám. Takže budeme radši se držet nějakého průměru, takže mírný pás. Tady je obrovská poušť, ty krásu, tady se bude blbě cestovat. tady se nebude dobře cestovat. Ale mohli bychom jako kousek být třeba, tady je to zajímavý. Tady je to zajímavý. Tady máme nějaký jezera. Máme tady docela dost osad různých. Málo tělen z těch lupičů. Máme tady tajgu, máme tady močály, máme tady poušť a tady už je zase savana. Tyjo, tady bychom se mohli někam prdnout, co je tohle z toho? To je tajga přímo tady. Les mírného pásu, co je tohle? To je močál mírného pásu. Jenže tady není žádný. Pořád tady. Můžeme se možná prdnout sem, hele. Jaké jsou zajímavé frakce, přátelské, nepřátelské? Já vidíš to. To je vlastně už vygenerovaný, já myslím, že se to vygeneruje až začátkem hry. OK. Hyu lupiči, to je jasný, zelení úplně nic moc, modrý taky úplně nic moc, takže žlutí a fialový jsou neutrální. Fialový, jsou spousta fialových a zelení jsou nic moc. Nepřátelé, divoký kmen. Poklidný kmen, drsná unie odpadlíků, civilizovaná unie odpadlíků. Okay. Mně se líbí ta oblast teda docela, ale chtěl by to někde jako, tady třeba po cestě možná. A s tím bychom mohli obchodovat. Že já mám zkus to na řece, teď mi došlo, že jsem ještě neskoušel. Přímo na řece? To ale nevygeneruje tu řeku, ne. Ty jsou modří, ale.
zelený můžeme zpřátelit. Bychom mohli, no. Kříž, cesta, řeka. Tady, co? To je ideální. Hnedka vedle můžeme obchodovat tady čile s nima, nebo nás můžou zabít. Dobrá, takže co, tady? Tady bychom to mohli prdnout. Sice tam nebude velká skála, ale co? Skála, neskála. Budeme mít cestu s řekou, ty si připadáme jako osadníci z Katanu, tyjo. Cestu s řekou a nebo dáme vybrat náhodné místo, to bude ještě větší sranda. Ok, hele, dáme další. Tak, vzhledem k tomu, že tato oblast je pouze 4 buňky od základy, jiné frakce budou mít pocit, že zasahuješ do jejich, na jejich území. Shit. Vztahy s takovým frakcem se budou zhoršovat každých 15 dnů. Ok, tak asi ne, dobře. To je fakt 4 buňky, 1, 2, 3, ok, to je přesně 4 buňky. Tak to není dobrý místo, hele, to vám povím. A co máme? Hele, tak to dáme sem, hele. Terén hornatá, žula břidlice, tady je nějaká. Dáme to sem. Budeme u cesty. Tady bude teda jako mazec asi cestovat. Myslím, že tady je nějaké lepší místo. Víš, já stejně moc necestuju, takže co. Takže tak. Tak! A máme tady první kolumnisty. To bude zajímavé. Moucho, vypadni. Ještě mě moucho. Máme tady první kolonisty, takže Sparrow, barmanka, semi nemocné děvče a Little sběratel strojů. Sparrow. Sebastian Sparrow Hopkins. Má ráda zvířata. Socializace, intelekt ujde, konstrukce, nebo má na zápal pro to. Teda vlastně, tyjo, musel se vzpomenout, jak se to hraje. Průzkumnice vraků, 2 generace před tím, než se Sparrow narodila. Uvrhla apokalyptická válka její domovskou planetu do anarchie. Sparrow byla pověřena úkolem dohlížet na stáda svého kmene, ale často se svým povinnostem vyhýbala, aby mohla jít prozkoumávat zřícené válečné lodě roztroušené po celé planetě. Je to kanibal. Výborně, to je skvělá zpráva, protože já bych rád jel kanibalistickou kolonii. Otrokářskou a kanibalistickou. Naše heslo bude, co neprodáme, to sníme. Takže to bude ideální. Slabá imunita, to ne, to nechceme. Kanibal v pohodě, slabá imunita nechceme. Noční sova, to ne. To si mi bude zase tady trošku psychicky přecitlivělý, no tak to rozhodně nechci. Máme víc kanibalů. Mizandrie, to nemá ráda chlapy? Jo. Ty kráso, to bychom si tady udělali Twitch stav. Ne, ok. Laudavec, chamtivost, gurmán. Gurmán! Počítá se to ke kanibalům, gurmán? Celý život se točí kolem jídla. James. Vždy rychle vyhladový a občas bude překonávat tohu. Jo, aha, ona je jako nenažraná. Pojmenováním dojdeme, jenom chci zdůraznit, že první trojice bude pojmenovaná podle tady místních štamgastů, protože už v minulých let's playích se mi stalo, že přišel člověk na jeden stream, náhodou zrovna vychytal pojmenování a v životě jsem už tady neviděl a celou dobu jsme hráli s jeho postavou a ostatní, kteří chtěli taky postavu a byli tady na každý stream, tak bohužel. Takže první trojku, úvodní trojku dostane tady nějaká, někdo, koho znám tady podle jména. Jenom abyste věděli.
Jenom abyste věděli, loudavec, chamtivost, to je samý gurmán, to je naprat, oni žerou, to by sežerou, nevšakte, ona furt, aha, tak nic. Miss Andrie nesnáší muže, takže můžeme udělat femdom, feministickou nějakou, dej náhodně, nechci dávat náhodě, já chci kanibaly. Zoodless, empatička, slaboch, skvělá paměť, mizandrie, počkej, mizandrie, what the fuck? Dáme amazonky, kanibalistický amazonky. Fanoušci. Jak mý fanoušci? No jak jako, že diváci, no ale diváci jsou kluci. Ne, budou se jmenovat Mumlinko 1, Mumlinko 2, Mumlinko 3. Vlastně teď jsem něco říkal. Vydržte s tím pojmenováním, ještě ani nejsou vybraný postavy na to, abych někoho pojmenovával. Takže, nazdar Basty. Čau, Ladule, s čím potřebuješ poradit? Okay. Zatím dobrý. Takže uděláme amazonskou, feministickou, kanibalistickou, otrokářskou kolonii. To je pomalu tolik označení, jako začíná mít LGBTQ, AI+, nebo jak to tam je. Možná přibereme něco dalšího. Takže v tom případě chudá, která Leonid, jo, jsem Leonid. Mimochodem, to je jiný chlap tady v té nabídce, tak to koukám. Takže to je jasný prostě. OK, tebe necháme, protože ty jsi už psychicky hluchý. To se mi líbí. Spadou má smysl pracující na odlišné psychické frekvenci, když jiný ostatní není psychickými jevy ovlivněna. Já to znám. Kolik tam budeš mít postav. Můžu to chcípnout ještě teďka za chvilku a můžu jich tam mít třeba 10, 20. Záleží. Já myslím, že bychom si zase pokecali. Jo, takhle. To ne, hele, to já se budu ptát. To zase jako hry. Kde nevím, tak to se zeptám. Víš, že na to nechci úplně přicházet teďka sám, ale OK, barmanka prostě, tu necháme, s perou barmanka je jasná, kanibalika, OK, to bude naše vůdkyně asi, nejvíc papá. Tuhle nechci, protože je psychicky přecitlivělá a to by dělalo problémy a má slabou imunitu ještě ke všemu, ale lékařství 10, do prkínka. Voda se bude hodit na zvířata, protože když nebudou lidi, tak budeme jít zvířata, no co se dá dělat. Wow, OK. Hello. Staré střelné zranění na trupu. Shite. Účinnost 90%, bolest plus 3%. Řemeslo 12. Dva boj zblízka, OK. Ale 16 z hornictví. Oh, shite. OK. To by šlo. A potřebujeme teda lékaře a... kuchaře. Kurně. 57 let? 17 let. 57 let. Ano. Co se dá dělat? Průmyslová sirota. Vaření 9. Ale vaření 9 je dobrý docela. Vaření nic. To je docela šajt, ale je to jediná lékařka tady. A tohle nechceme a ten je docela fajn asi. A budeme hodně omezení teda tím, co bereme. Kurňa, to jsou tak debilní vlastnosti. Jsem si měl stáhnout ten mod, protože je mod, když si to můžete všechno naklikat sami a upravit přesně podle představ, ale to pak není taková sranda asi. Takže tahle taky vaří trošku, to je na prd, tady nikdo nevaří. Tady ta nejvíc vaří. A doktorka tady už není v podstatě nikdo. OK, takže to je naše trojka asi, tyhle ty holky. Je taky gurmán, umírají tu stářím. No, gurmán sice je, ale to budu muset oželet, protože... Jo, a to jestli umírají stářím, to už si nepamatuju, to ti tady měl... To ti tady... Já jsem umřel stářím. Ne. Vlastně pravděpodobně jsi mě dohnala k šílenství asi. Tak určitě. Nazar Michale, co kdyby si spovil třeba čtyřikrát náhodné znovu generování postavy? Cože? Co kdyby si spovil třeba
čtyřikrát náhodné znovu generování. Jakože bych šel zpět a znovu si to vygeneroval? Ne, půjdem tohle. Jo, nová kolonie. Půjdem tohle, proč bychom to znova... Proč se jde? Proč je to šedivý? Proč je to jediný šedivý? Bohatstvo už to vyber? No jo, prosím tě. Ký neděláš? 33, 17 a 57. Cool. Vpravo nahoře dej náhodně. No ale já... To jo, ale... To ti tu danou postavu vygeneruje znova na novo. Je tu danou postavu? Aha, já myslím, že mi vygeneruje celý znova. OK. Ty jo, ale ta má dobrý vlastnosti. Oh, shit. No, vidíte to. Alisa Blevins? Není náhodou Ninja Blevins? Tyler Blevins? Tak zdá se, že... Tady budem sedět a klikat, ty vole, že já vás poslouchám. Že já poslouchám chat zase, ty jo. Vždycky jo. Klikni na tohle. Bude sranda, vygeneruješ si novou postavu. Ty tam mám, vole, šedý zákal a závislost na alkoholu na drogách. Co já vůbec hledám? Já potřebuji někoho, kdo... No teď na to tlačítko budu klikat milionkrát, protože vás poslouchám. To víš, že jo, naštvat. Vypínám chat asi za chvilku. Vaření máme šajt. Takže potřebujeme někoho, kdo umí vařit. A potřebujeme někoho, kdo má řemeslo a hornictví. Takže potřebujeme tři věci, které ona měla. A teď už takový jako nenajdeme, protože chat mě tady zlákal a klikni náhodně. Hráš kanibaly. Já hledám někoho, kdo umí vařit. To je to hlavní. Tady má kanibaly, ale neumí vařit. To je jedno, tohle stačí, že je kanibalka. Já chci otrokáře, to, že bude někdo jíst, taky to nevadí, že jo? Přece nebude pro všechny. Ale je psychopatka, takže nakašlat. Ha, vaření, lékařství, cool, dobrý. Tvrdě pracující, strašidelné dýchání a je to rváč. Bude mít ale špatnou nálepku, pokud by nosí zbraně na dálku. Ok, to je v pohodě. Jo, to je ten, jo, to je rváč, to je jenom, že nosíš zbraně na to. Jo, počkej, lékařství máš ty, kurňa. Co já potřebuji? Hornictví a vaření. A řemeslo, do prkínka. Čete, no, fakt. Vaření. Nejde to zpět? Nejde to zpět. Má řemeslo, ale nemá vaření. Ta má vaření, má řemeslo, ale zase nemá hornictví. Ty vole, já vás... A má starý zase střelný zranění. Dětská špionka, okay, cool. To jsou zase... Ty vole, že já se do toho vůbec pouštěl. Vaření, hornictví... Psychicky matný. Že není psychicky lesklá. Nudista.
neschopnost násilí, válečná uprchlice, právě zase má střelný zranění a to se už. Tak. Já, to je ideální, ok. Neznám, brambor jde. Takže. Šperou barmanka. Je to teda průzkumnice vraku, jak jsme četli. A v dospělosti, to bylo dětství, a v dospělosti je to barmanka. Šperou pracovala jako barmanka na ošuntěle vesmírné stanici. Tahle práce se stávala z jednoho dílu míchání nápojů, jednoho dílu diplomacie a jednoho dílu mlácení do hlav. Takže je velmi zkušená a zběhlá v diplomacii. Kdo by chtěl být šperou? Naší kanibalistickou, chamtivou a psychicky hluchou průzkumnicí vraků, ze které se stala barmanka. Michal. A jak jsme to dělávali? Přezdívka byla jenom vy, anebo... To byla jenom přezdívka, že jo? Jenom přezdívku jsme dělávali, ok. Michaluli barmanka. Semi, Samantha Green, 17 let. V dětství byla nemocné děvče. Jako dítě trpěla se mi vzácnou chorobou. Kvůli karanténě ve výzkumné nemocnici měla minimální kontakt s lidmi. To si možná měl vzít, Michal. Sorry, ale... s lidmi a minimální fyzickou aktivitu ve sterilním nemocničním prostředí se ale značně obeznámila s vědou a lékařstvím. Vidíš to. Čau, Chili. Ne, Chili, jenom lidi, co chodí na stream. Pravidelně. OK. Takže Samantha je psychicky přecitlivělá, má slabou imunitu, ale je hbitá. Bude to naše doktorka, chytrá, bude zkoumat. A ale asi každý ji zabije. Což je vtipný, protože my nemáme nikoho, kdo by se... tahle nemůže bojovat vůbec. Tahle sotva a tahle jenom tak jako... možná. Bereš semi. OK, takže infer. A... Sims. 37 let. Válečná uprchlice. V dětství. Válka propukla v její domovině. Když ještě byla dítě, uprchla spolu s rodiči a společně hledali bezpečí kdekoliv, kde mohli. Nejranější vzpomínky má na výuku, jak se bránit. Násilí a ničení, kterého byla svědkyní, ji vystrašili až do konce života. Takže není schopna násilí. Ale zase umí trošku líp vařit. V dospělosti byla geoložka. Pracovala s horníky a kopáči, rozpoznávala druhy skal a přírodních formací. Během svých let v podzemí také získala zkušenosti s opravami důlních strojů a jiného technického vybavení. Hornictví plus 8 krása. Je houževnatá a je to nudistka. Nezraší by to. Já jsem barmanka. Se hodí kvůli mé školní přezdívce neschopnost násilí, celá já brambora. OK. Brambora. Dáme to takhle. Je vás moc, postav málo, postav přibude. A bude víc, takže stačí být jenom na streamu, když se bude pojmenovávat. To je asi všechno. OK. Jdeme to zahájit. A teď už si absolutně nepamatuju, co se dělá, protože v té době, co jsme to hráli naposled, jsem to nehrál. Wow, co to je? Jo, to je ten mod.
Je to zapauzovaný? Asi jo. OK. Asi v pohodě. Takže bývat na streamu non-stop? Přesně tak. Tři z vás jsou probuzení ze svých kryptospánkových komor za zvuků sirén a trhajících se kovů. Sotva, co se dostanete do únikových modů, je loď roztrhána na kusy. O něco později přistanete na této neznámé okrajové planetě. Zatímco kolem vás dopadávaly kusy rozervané lodě, začali jste dělat plány, jak přežít. No, tak hodně štěstí. Zoom. V těch skalách... Oh, shit. OK. Megapavouk nezní dobře. Tohle pro boha, to jsem taky neviděl. Ještě obrovská fialová houba i velikost a zářící výšinělky činí z této houby velmi krásnou na pohled, zanikne, pokud se vystaví světlu. Sklidítelné. Houbičky. OK. To bude zajímavý. Shit. Jiskyní brouk. Jo. Opijeme pavouky, no. Tak, to bude sranda. Okay. Kam se ubydlíme, kam se zalezeme? Pravděpodobně někam zde asi. Ale jo, my budeme muset vytvořit asi skladiště prve, nebo jak se to dělá, tohle je, co to je, nějaká voda, že jo, mělká voda, okej. Tady máme nějakou ocel. Jak to uděláme, ty bláho? No je dobrý, jakože je fajn jedna věc, že z levé strany na nás nikdo nebude útočit, teda kromě těch pavouků teďka asi, kterých je tady spousta. Ale jakože různý nájezdníci, tak tyhle ty nesmysly. To je docela asi fajn. Co není fajn je, že tady je spousta dalšího nebezpečí, který bude potřeba asi řešit. Tak jo. Ty krása, už si to nepamatuju, jak se to vůbec hraje. Tady udělejte skladiště. A budeme muset... A co máme za zbraně? Máme pušku, revolver a nůž. Skvělý. Jenom jeden člověk může něco dělat. A... To tady bývá stavba, jasně, tohle to máme, jo, my máme spoustu věcí, okej. Okay. To bylo F-ko? F-ko, okej. Okay. Doufám, neudělalo všechno na mapě, ne, okej. Okay. Asi nasaďte, asi, Asi to uděláme úplně všechno, co? Tak, okej. Okay. Můžeme ochočit zvířata, takže budeme chtít být někdo zvíře? Jo, to můžeme. Nebo si udělat pavoučí farmu. Jo, to by taky šlo. Ještě by to chtělo Jak jsme to měli minule nastavený? Děláme jim relaxaci. To do začátku nebude potřeba. Tak, máte smůlu. Žádná pauza nebude.
A nebo ne, dáme tady cokoliv. X. Dáme tady cokoliv a... Jak to mají? Lesník, farmář, kovář, krejčí, to asi teďka není úplně potřeba, oni to zatím... Michal hnedka zvrací. Nemoc kryptospánku. Tak to je skvělý, Michale, díky, super, paráda. No, oni to tam donesou. Není toho víc. Světlo na zeď, paráda. Budeme stavět hnedka postel? Proč ne? Muž odklikl? Ne. Stejně jenom dva můžou mít asi zbraně, že jo? Jo, to se bude zhoršovat. Infere. Kurňa, já si nepamatuju, kde to tady všechno je. Záznamy, vyvostají, životopis, výbel, ne, životopis. Okay. Kolik máme dřeva? 41. To je nemoc. Jo, pánové tady chlastaj. Pánové tady chlastaj rum před kryptospánkem, že jo? Pak se jim dělá blbě, no. tady bychom mohli udělat nějaký takový jako krytý skladiště, když už je to tady jakože poblíž. Vždycky plánuju jako do budoucna. Si představuji, jak to tady bude vypadat za takových extrémů, jo. Není ti ta vesta malá, Michale? To nejsou pánové, to jsou holky. Tak jo, holky. Tak děvčata, šup šup, pracujeme, děvčata. Okay. Počkej, jak to tady? Tady to je někde zobrazený, ne? Tady je... Není, okay. A mohli bychom tady udělat takový jako skladiště někde. No, teoreticky my si pak můžeme vyhloubit... A tady to vlastně jedno, to si zase pletu s tou džunglí, tam bylo potřeba vyhloubit ve skále, aby to bylo aspoň trošku chlazený. Takže tady uděláme jenom nějakou normální zítku. No, uděláme to jenom takhle normálně, tohle z toho mi odnes. Vytárat už přesto? Vytárat už přesto. A tohle můžeš zase rozebrat, jo, a postavit. Postavit tam dveře. Ne, tady postavíme dveře. Tady bude totiž takové skladiště, které se bude rozšířovat dál. Čili... Chill, jo. Díky. Já vím, že chceš pomoct, že chceš... A počkej, tady je dřevo ještě. Chceš radit? Ale to je třeba něco, co by mě nenapadlo, že jo? A když mě to nenapadne, tak co se stane? No nebudu to mít. A když to nebudu mít, tak to budu muset řešit nějakým způsobem. A... Vytváří to jakýsi situace. Někdy stupidní, někdy dramatický. Jenže když já těm situacím budu předcházet, tak to bude docela nuda. Ta tlustá ve vesti nejdřív způsobuje všechno jídlo, pak ostatní kolonisty, no.
Tady to nastavení pro ty hosty. Okay. Je další věc, já jsem si chtěl stáhnout, tam je spousta modů od nějakého Fluffyho, nebo jak se jmenuje, na který předělává ty různý tabulky a takovýhle ty nesmysly. A problém ale je zase, že ty tabulky nejsou přeložený do češtiny. Tam to přeložili snad do 10 jazyků, ale prostě čeština, ty překladatelé na mody asi jako nemají čas, nebo nevím. A to nepřekládali teda. Takže zase půlka hry by byla v češtině, půlka v angličtině, to se mi zdálo taky blbý. Tak holky, tady budete spinkat. To už je jako pozdě, nebo co? Ne, je 13 hodin, what the fuck? Tohle se úplně nekazí, že jo, ten balíček, nebo jako kazí se všechno, kazí se i náboje tady pro boha, ale nekazí se to tak rychle, mám takový pocit. Mini skladiště, to bude mini skladiště. Kde se to tady dělalo? Skladiště? Cool. Zakázat vše, cool. A co jsme tam chtěli dát? Stále jsem nepřidali moji požadovanou funkci a to pole vyhledávání. To tady není. Nic nedělají. Můžeme tam dávat části těla. Proč ne? Potraviny ne, výrobky, léčiva. OK, všechna léčiva tam naházejte. A tady to budeme muset zase zrušit, co asi? Jak to tady bylo? Příkazy, pokácet. Tohle mi asi pokácejte, děkuji. A můžeme jít možná někoho lovit, nebo můžeme jít asi stavět místnosti na výzkum a takovýhle další nesmysly, co by to chtělo. Jenže to chci postavit další sekce. Všem do budoucna, když budeme chtít tohle to ubránit, jako tohle je krásně, když se tady nějak odvrátíme. Tohle neodnesl? Ještě neodnáší. Ty máš jediná... Počkej, to je náš pes, Sisko. Můžeš jediná střílet, takže budeš střílet. Funkce objevit má mít pouze malé streamery, chceš vidět, kdo tam je? To nevím. Asmund Gold? What the fuck? Jasně no, počkej, kolik že má Asmund Gold teďka diváků, že potřebuje víc. Jo, jenom 630 tisíc diváků, takže chudák potřebuje, aby ho objevili další. The fuck? Hele, krocani, hele, balíčky, ale ono už je docela pozdě, co? Ačka, jak si to tady zrychlovalo zase dvojkou. Vlk tady je dokonce, vlk lesní. Ty pavouky vůbec neznám, takže to bude další sranda. S nima. Tohle to asi rozšíříme. To je dost malý sklad. 25 629. Já mám 36 tisíc. Aktualizuj. Big announcement today. Co? Bere si Pink Sparkles? Co tam děláš? Jsi na hambě nebo? Toulá se. Mají
Kažení potravin, mrazáky. Zkazí se za 14 dnů. OK, my budeme muset začít příští den, teda vybudujeme místnost novou. Kde bylo to plánování? Tady. Já nechci úplně sem, protože tady to bude jaký jako, tady to nejužší ten prostor, takže ten se bude docela dobře bránit zase na druhou stranu, takže spíš budeme se rozšiřovat takhle jako vnitřně někam. Tady asi rozšíříme nějak to skladiště, takže bychom teoreticky mohli udělat tady nějakou novou nějakou místnost, která by mohla sloužit jako něco výzkum, no, možná uděláme víc asi. Ať tam je, že tam budou chodby zase, to je celý pak uzavřený samozřejmě, takže to. Ale jako spát nebudete nebo co? Mazejte chráp, hele, buď to skliť, anebo jdi chrápat. Už to neskliť. Ten čitr před skladem pěkně brzdí, no to vím, akorát nevím jak ho odstranit, takže. Protože se nechce odstranit, takže. Když to dám někomu. Nelze přinést žlutý kámen, není z toho nevolné místo pro... Jo, počkej, on se jim musí dávat speciální místo? Jo, vlastně. Už víme. A tyhle ty taky. Díky. Tamto oranžový zvíře je veverka nebo liška? Ano. Asi bych jim tam měl dát ještě louč, že jo, vlastně. To vždycky chtěli, to vždycky měli. Vždycky měli rádi a rády. Kurňa, teplota? Ne. Ohniště, můžeme vařit. Jak se rot... Jo, Ečkem. Kvečkem. Okay. On je na skládky, tam se dávají šutry jako si... Jo, to skládky znám, jenom jsem zapomněl, že se musí... Že není defaultně nastavený tyhle ty šutry tam povolený. Ty jsou opraveno. Opraveno. Tak, my bychom mohli začít jednak... Počkej. Horník. Ty. A stavař. Ty, výborně, takže jste různý lidi. Takže mi dej příkazy, dej mi těžit. Ty máš těžit, tady těžit. A dej mi vytěžit. Třeba tohle. Děkuji. What? No. Tak. Dej mi stavbu. Tohle. Teď to uděláme pěkně nesymetricky, aby jsme někoho triggerovali, že dveře nebudou naproti sobě. Nejvíc to bude triggerovat asi mě, ale co se dá dělat? Takže nám holky stavte nám. Infernosí, Michal staví, Brambora těží. To si právě neudělal. No teď já vím, děláme to hezky nesymetricky. In brand new SCV. SCV to the go, sir! Petice za postavení symetrických dveří. Zamítá se. Co se bavíte? Vždycky baví tady na tom nejvíc. Infer si povídala s osobou jménem Michaluli Oupírech. Přítel Infer. Přítel Brambora. Pouto se Sisko. Michal má pouto se Siskem. Tvůj hafánek. Co se tady vlastně dá všechno? Já mám úplně vymleto dneska, takže absolutně nevím, co se tady dá všechno.
Co můžeme všechno dělat a stavět? Takže co budeme dělat? Pelíček bychom mohl, ale nemáme tohle, takže uděláme tu krabici vlastně, že jo. Počkej, Michal spí tady, Brambora. Ne, ne, kdo spí tady? Michal, takže ty máš pouto. Takže tady ti postavíme tohle. Pochodeň. Máme třeba semhle, děkuji. Doufám, že nejsi ujetá do Twilightu. No, možná trošku. Jenom trošku. Tak, produkce. Já bych potřeba nějakou kuchyni, že vlastně a takovéhle věci. Jednoduché výzkumné zařízení. Tady by mohla být jakože taková nějaká jsem chtěl říct myslitelná, málem ze mě vypadlo myslivna, ale tohle to. Příkazy. Pojďme dál kácet. Nebo bychom to mohli vypálit, co? To je dneska v módě. Vzít takový prales a vypálit ho. Tady máme ještě zapopadané suroviny, které jsme nesibrali, které nejsou v obležení megapavouků a podobných nesmyslů. Tak a mohli bychom asi dát zónu, skladiště, rozšířit to a povolit tam jídlo. Co? Potraviny. Cool, díky. A jo, to byl nápad, děkuji, ale odneste. Myslivna, učitel se mi snažil napovědět, že někdo byl myslivec, já řekl myslitel, on řekl skoro, tak jsem přišel na teolog a filozof. Nahoře u vchodu do nějaké jeskyně jsem viděl něco ležet na začátku, co jsi se na mapu objevil. Jo, tady je ocel, no, tady je ocel, spíš jsem chtěl dřevo, abych ho nemusel těžit, hele, mýval. Tady taky spousta ocely, tady taky pavouci a brouci a... Tady je jídlo. A zlato. Ne, to jsou stroje stlačení. Vypadá zlato. Jinak. To jsou komponenty. Ne, to je ruda. Počkej, to je stříbrná ruda. Jak vypadají komponenty? Tohle jsou komponenty. Ne, to je stlačená ocel. Počkej, by to přejmenovali. To jsou komponenty. To byly dřív komponenty, že jo? A teď jsou to stlačené stroje. Tak, možná by to chtěl tak ještě podlahu třeba nějakou, ne? Nebo něco takového. Hele, máte jako všichni co dělat, nebo se flákáte? Jo, Brambora se vydal na výlet. Vydala na výlet. Ty vole, Brambora, ty jsi šilná. Co se bavíte, holky? Povídali si o cekropích. Tak o tom nic nevím. O tom teda holky nic nevím. Kdo z vás ještě může střílet? Infer. Myslím, že ne. Trošku. Hele, pro jistotu si vem tohle a... Teď to máme vybaveno. Budete bránit Bramboru. Tak. Ty nevíš o cekropích? No já nevím, asi jsem chyběl, když se to probíralo. Co si... Co? To fakt? Vlk zabil veverku. Hej, budeme mít veverčí... Stejky? Asi. Tady je co? Uvnitř 24 stupňů. Zkazí se za 2,5 let. To znamená, zde odstraníme potraviny, děkuji. A budou přesunuty semhle, děkuji. Někdy, možná. Dneska. Jo, vy chodíte furt pro tu ocel. To nebyl dobrý nápad. Šajt. Obávám se, že veverčí stejky nebudou, no. Jo, aha. Zmizela veverka! Sakra, ten můj pes je neschopnej, Sisko. Proč jsem nevzal tuhle ocel, která byla blíž? To by bylo moc jednoduchý, že? Tak, přesuňte to, díky. Možná bychom jim mohli ještě teda, když jsme v tom, tak udělat jakože nějaký stůl.
nějaký menší stůl, aby si mohli dřepnout k tomu. A možná jim někdy uděláme i podlahu. Neúspěšná stavba, výstavba. Víš, parchanti. Vy neúspěšní parchanti. Ta ocel je bloklá. Tahle? No, jak bloklá? Ti nic neblokuje, ne? Jo, židli doděláme. Máš povolnou tu ocel sebrat. No já vím, proto říkám, proč jsem nesebral tuhle ocel. Proč jsem sebral tuhle ocel? Proč jsem jim jako dal, aby sebral tuhle ocel, a ne tuhle ocel? A pojďte kácet. Hej, klasika tady našich životů. Kácení, kácení, kácení. Možná někdy budete mít i podlahu, když budete dobře kácet. Jo tak, no. Ne, proč oni jsou blbí, proč já jsem blbej, proč jsem tohle nepovolil, že jo. Já jsem myslel, že to je nějaká speciální kytka, ono to je jenom kytka. Hele, bobule. Můžu označit jenom tyhle, děkuji. Tak. Máme krásně všechno to, takže můžeme dát výzkum někde jinde, tady. Ha! Vaření psychovníku, to je jasný, jako první musí být. My máme vyzkoumanou elektřinu a klimatizaci, no nekecej. To jsou věci. Takže, to je takhle otázka teďka, tohle mě docela zajímá, to nevím. Tohle je náhodně vždycky, to, co máte vyzkoumaný, je náhodně určený, nebo je to vždycky stejný? Prostě vždycky máte vyzkoumanou elektřinu, klimatizaci, nutriční pastu, nebo je to náhodně? Baterky, no to přemýšlím taky. Nazdar Drizde, nová série, ano. Přemýšlím nad baterkama, protože když už máme elektřinu, tak aby bylo kam ukládat, že jo? Hydropon je asi úplně není potřeba. Možná bychom mohli zasadit, jak nám řekl Chili, že jo? A neignorovat to, teď když to stejně víme, ale já mám pocit, že tady není moc jako úrodný půdy. OK, je tady úrodná půda. Já jsem si, že je zbarvená, tak ono to je tady úrodnost půdy 100%. Takže zasadíme ještě, než vyzkoumáme, tak něco to. Kdybych to nevěděl, tak bude sranda, umřeme všichni hlady přes zimu. No, takhle to vím a budu muset sázet. Když to budu ignorovat, tak je to zase moc blbý. Takže zasadíme co jinýho než bramboru, že? Bramboro. Co je rychlejší? Brambora nebo rejže, ne? Nezměnili to nějak? 46,4 dnů délka života? Asi 4 dnů. Rýže je rychlejší. Ještě více úrodná půda, myslím, že 170% a brambory ze začátku. Dáme obojí, abychom měli rozmanitou stravu. Snad nám to tady pavouci nesežerou. Tak. A můžeme zatím přežívat z bobulí. Bych měl asi pozbírat ty vole, bobule všude. Co? Jak dlouho vydrží ty bobule tam? 14 dní. Jak dlouho? Kolik máme? 8. duběten. Aha, díky, ono je jaro teprve. Zasadí léčiva. To je dobrý ještě. Teď máme důležitější věci na práci. Musíme postavit... Aha! Máme první návštěvníky, tak budeme moct využít ten mod. A uvidíme. Bojí se vstoupit na naše území z následujících důvodů.
nemáme postele pro návštěvy, a protože tu máme brouky. Shite. If you, OK, jestli je pošlebe... Máme tři možnosti. Zajistit jim bezpečnost, což nevím, co znamená. Za druhý, poslat je pryč, což vím, co znamená. A za třetí, odmítnout návštěvníky, dokud nebudu mít postel pro návštěvníky. Ale já nevím, kolik těch návštěvníků... No, tam jsou čtyři, myslím, že? Myslím, že jsou čtyři. This is right from calling from Jay. Okay. V tom anglickém textu je brouků. Mně se líbí zase na druhou stranu, že to bere jakoby ten text, jakože je nějaká celková databáze textu pro RimWorld a že je jedno, jaký mod jakoby člověk hraje, ale když se tam nachází to slůvko nebo něco z té databáze, tak to využije. A že to prostě není jako komplet třeba všechno v angličtině. Brouci myslím utečí, jen když přijdeš blíž. To já rozhodně chodit nebudu. Ale tak zaručíme bezpečnost. Návštěvník. Kolony přichází naší válečnice. Válečnice z frakce Národ Bogo. Jmenuje se White Koala, Bílá Koala. Zdar a sílu. Zdá se, že má pár věcí na prodej. Koala. Tak doufám, že nepůjdeš tady přes ty brouky, koalo. Mohli bychom ještě v rychlosti postavit... Co kdybychom jim udělali visiting room tady v naší výzkumné místnosti? Ne? Co? OK, možná. A nebo guest bed tady uděláme jednu. Co? A já tak udělám. Hele, tak to ještě postavíme v rychlosti. Stavba. Ne, nábytek. Ne, postel. Ne. OK, cool. Postavte to rychle. Holky, šup, dělejte. Naštěva. Vlastně čaj, koláčky, všechno. Tak. Karny 97, vítej, díky za follow. Ono se lokalizace už dělají takové šablonové s proměnými. Jo, to... Vypadá to tak. Hádám, že necháš u sebe. No, uvidíme. Ještě bych měl stavit ten výzkup, co? Pro návštěvníky. Takový hotel, jako tříhvězdičkový tady. Nula stříbro? Oni platí za to? Nekecej! A ten výzkum, dáme ty baterky, tady asi nic lepšího není. Produkce léčiv... Psal jste někdo? Je to stejné po každé. No, díky Bramboroide. Okay. To je trošku... To by se mi líbilo možná, kdyby to bylo takový jako... A ono to možná asi... Ne, ono to je podle scénáře, že jo. Víme, jak dělat elektřinu, ale nevíme, jak udělat luk. Okay. Koberce. Koberce jsou důležité. Pemikán je dobrý na cestování, ale to asi teďka nebude potřeba. Baterie. Baterie kvůli prostě elektřině, abychom ji měli kam uložit a tak dále. Chce by bylo fajn rekrutovat jí. No to uvidíme, jestli to půjde. Já to chci právě vyzkoušet. Víš co? Pojď zblízka, to je válečnice vlastně. To je lučišnice dokonce. Je to lučišnice, ale preferuje boj zblízka. Tak to je transhumanista. To misandrie, přesně se hodí. Pastýřka, válečnice. Nechceš se najíst? Kdo z našich děvčat má? Děvčata. Výzkumník. Píše se tady 6.20. 9.20. Infer. Pacientka. Co? Proč jsi pacientka, infere? Kde jsi, infere? Kde sázíš? Kurňa. Kašli na brambory, máme tady návštěvu. Obchoduj. A nebo... Kdo měl to druhý nejvíc? Ne, fakt, tady. Michal. Michal zkoumá. Shite. Ješ, kašlem na brambory. Klikni u návštěvy na záložku host. Host. Jo, já ji můžu přiřadit oblast. Okay, to se mi dneska nechci pouštět. Pokus se pobavit. Tví diplomaté se pokusí dočasně
Zlepšit náladu hosta. Dobří diplomaté jsou efektivnější. Špatní diplomaté můžou naštvat hosta. To jak ve středověku, když máte klauna. Blbej šaška. Blbej šašek byl o hlavu kratší. Tady to bude zase, když se jí to nebude líbit, tak jí sní jméno. Nebo Michal jí sní. Relationship damage when... Damage when recruited. 40. Okay. Faction goodwill. By mě zajímalo, jak to ovlivní vztah s frakcí, když ji naverbujeme. Color does not like enough of your colonist opinion. Okay. Takže pokusíme se jí pobavit. Nic si máš. Kýze dřeva. Pivo. Pivo. Pivo a bylinky. Dobrá. Make default. Dobrý šašek, málo srandy. Blbej šašek, hodně srandy. Pacientka, dlouhý příběh. Michal výzkumal, proč se koukáš na intelekt a ne na sociální. To je stejný, ne? Nebo není? Máš... Nebo ne? Aha, to je socializace. Šajt. Myslím, že to je stejný. Infede, ty jsi úplně neschopný diplomat. Nepokoušej se jí bavit. Ne. Počkej, a který to... tady. Entertain. To je tady nová ta. Počkej, a kde je jako... Co je asistent? Ne. To to přeložili od minula jinak trošku některé věci, se mi zdá. Krejčík, umělec, horník, farmář, stavitel, lovec, kuchař, nosič, uklízeč, výzkumník. Kde je ten, kdo se bude bavit s těma ostatníma? S cizíma lidma. Tady je entertaining, diplomats, entertaining guests and build. A to je v rámci toho módu jenom. Koala chrní, taky nebuďte. Dozorce? Jo, ne. Dozorce, vidíš, to je ono. Stará se o vězně, přičemž je krmí. To jsem možná myslel. Nebyl tady ale ještě jako obchodník, nebo... Nebylo tady něco jiného ještě? Vyjednávač? Já vím, že jsem koukal vždycky tady na konec tohodle a podle toho jsem vybíral toho, kdo bude kecat s tím s těma lidma, co přišli s těma návštěvama. Kurňa, dozorci mají auto, no to jo, dozorce to každopádně, ale přijde, že tady byl ještě, asi ne, okej. Okay. To myslím ten mod přejmenoval, že jo, asi jo, možná to teďka spadá jako pod tohle přímo. Protože tady jakože entertaining a tady diplomats entertain guests and build friendships, takže on patří mezi diplomaty, takže to jakoby zahrnuli do jedné té kategorie asi, okej. Okay. Já bych tady se podíval na video nějaký z minulých těch, ale nebudu zdržovat. Pobavili jí vůbec nějak? Asi ne, co? Dá se to nějak jako aktivně shopping? Můžeš shopovat? To je masakr, okay. Koala si šla lehnout tady jako. Ne, Inferity, prosím tě, ne to. Co kdybychom udělali dveře tady, co? Tak možná nebylo asi špatný. Aspoň se budou procházet. Ty máš práci, Brambore, Bramboro, ty...
Ha. OK. Takže název kolonie. Co je to za mod? Hospitality. Orion's Hospitality. Takže nějakou dobu tady zůstaneme evidentně, ještě nás nic nesežralo, žádný pavouk nebo něco. Jak se bude naše kolonie jmenovat? Nebo naše frakce, jak se bude jmenovat? A jak se bude jmenovat naše kolonie nebo naše osada? Tak, co myslíte? Jak by se to mělo jmenovat? To nechám na vás, čete. To bude vaše práce. Ať jste užiteční. Přemýšlejte, vymýšlejte. Zvědavit, co vás napadne. Čím žijde, s čím přijdete. Osada u pavouků. To je marný. Pavouky tam máme, osada jsme. To zní logicky. Co tam kradeš za mňamky? Nevím. Jakých tam máš? No právě, nevím, co tu je. Bláznivý prd. Skalní ženy. Spolek hospodyních Zidaria. Hospoda na mítince. Etroxiáni. Dáme osada u pavouků. A odloučený spolek, schválně se to tam bude dávat. Unie západní týnů, Defendio, Konfederace Vidron západní Defendio, hospoda u skalních Zedžen, to je fajn, ne? Klan z ručních hospodyněk. Jsi poutvíral všechny čipsy, všechny krekry. No, abych je ochutnal, ne? A aby si nemohla odjít do práce. To si je beru. Tak, no určitě. Všechno pohodbírané. Ano. Twitch stav. Skalní Amazonky. FT Monster 2, vítej, díky za follow. Skalní Amazonky je docela fajn. Poblítí od startu. Osada u pavouků a skalní Amazonky. Cool. Tak, koalo. Má luk sebou. To je novinka nebo? Si to nepamatuju, asi si to nepamatuju. Spousta věcí jaký jako, je to novinka nebo si to nepamatuju? Shit. Bramboro, co ty umíš? Hornictví. Hele, to se bude hodit. Pojď mi těžit zatím něco asi. Tady. Dál. Nevykopej žádný, prosím tě, pavouky. A pak mi pojď těžit asi tohle třeba trošku, ať se nenudíš, ty sázíš, tak sázej. A Michal je ten, Michal, ty jsi entertainer, že jo. Nemůžeš jít? Pojď prvé tohle, pojď engaging koala. Jako výzkum bude mít furt priori, já nebudu zase to, já se v tom nechci hrabat tady v těch, já vím, tady v tomhle, nechci. No, okouzlena, krát tři. Až tomu Michale vyhládlo. Poblití od startu, to je jako na mě. No, nevím, možná. Nepamatuju. A že jo, no, to je víc. Se na tebe ani nemůže koukat, jak jíš. Pojďme, já potřebuji kácet, já potřebuji, anebo ne,
Nebo nemusíme. Jenže bude muset dělat z toho, z té břidlice, nebo z žuly, bude muset dělat šutry a stavit z toho ty cihly, nebo opracovávat to. Zase to je zbytečně moc práce, teďka asi do začátku, takže stačí dřevo nějaký obyčejný. Ale potřebujeme víc dřeva. Tak to pokácej, někdo. Co, kam ty jdeš? A ty to sbíráš. A. Okay. Ty jdeš spíš sbírat. A kdo kácí? Lesník. Infer. A jo, aha, shit. OK. Nevadí. Kolik máme dřeva? 261. Co jsem chtěl postavit? Cože tady máme dál za budovy? Nebo věci? Co je dobrý teďka stavit? Asi bude moc to začít s produkcí kuchyni nějakou, by to chtělo pravděpodobně. Ta by mohla být vybudovaná zde. Udělat větší nebo ne, asi jo. Kamenná podlaha mi nebude hořet? To je pravda. Hele, ale já jsem nikdy neměl problém s požárama, takže jako asi nevím. To neřeším. OK. Můžeme zkusit rekrutovat. Dostatek přátel k rekrutování, jedna z jedný. Tohle úplně nechápu. Poškození vztahu, když nerekrutována. 40 forced. Může být teďka narekrutována. OK, tak dáme rekrut. You can recruit Koala now, because... protože má dostatek přátel. Tohle stojí pouze 40 bodů vztahu s její, with její faction, s její frakcí. Are you sure you want to recruit E? Yeah, sure. Chief Angert, naštvali jsme Gorara. A proč jsem naštval Gorara? Já jsem nechtěl naštvat Gorara. Gorar! S nepřátelem nemocnice a vězení by se taky hodilo. Dobrý nápad. To je to, co jsem chtěl, vězení. A nebo ne, nemocnici a pak vězení. A já mám prvé, já to mám taky jako na půl, že to měním ze začátku ty věci. OK. Cože umí? Gorar? Ona? Nevím, ale to člověk. Jo, bojovat umí. Takže se bude hodit, až přijde Gorar a bude chtít zabít. Nebo nás zabít. A jí taky. Takže já myslel, že ale máme 40 a ona stojí 40, takže budeme mít 0 a teď máme minus 40, what the fuck, okay. Gorar never heard back of this delegation, minus 10, okay. Nový rekrut, výborně, Koala happy, krásný. A jak to teda vypadá s frakcema? Národ Bogo, minus 50, yikes. To byla ta jedna, se kterýma jsme měli 0. Vák, ano, vytvoříme vák. Počkej, to jde hnedka chlastat, nebo to vyskládá? Vyskládává. OK, máme tady novou tu členku skalních amazonek, 21-letou bílou koalu. V dětství byla pastýřka, jako dítě koala pečovala o kmenová stáda můvolů, ochraňovala je před predátory, ošetřovala jejich zranění, byla to tichá práce, ale jí se práce daleko od lidí líbila. V dospělosti byla obávanou válečnicí, zdatnou v ovládání mnoha zbraní, zúčastnila se mnoha bitev, nesnáší chlapy a je transhumanista. Umí dobře bojovat zblízka, trošku umí střílet, ráda staví a umí tak trošku těžit zvířata, trošku řemeslo a... lékařství dokonce, jaký polní medic, takže krása, krása, krása. Uši Misako, OK. Tohle je přezdívka? Jo, koala, koala. T-
Tak se příteli, chci se stát koalu. Takže vítej do kolonie uši. Skalní Amazonko. Tohle teda změníme asi na... Počkej, to jsem neprozkoumal, když jsem to změnil, to nastavení. Vy si můžete increase the fee by 10, guests renting this bed will have a zero mood effect. Vy si můžete účtovat za tu postel. Takže teďka ta postel stojí 10 stříbra, což nebude mít efekt na jejich náladu, ale když to zvedneme ještě, tak čím je to dražší vlastně, tím to bude mít, čím víc jim to bude snižovat náladu, tím jim budou jakoby spokojení. Cool. Ale bude to uší postel teďka. Je to uší postel. 3 židle stačí, oni tam stejně budou to. Infere, dosázej to kurně a už. To je hrozný. Hele, Pemikan nám nějaký donesla, máme bylinky. Myslím, že se dal někdo follow. Okay. A odtaď je ten zvuk na follow. Koala zahodila věci. Jo, zahodila věci, bude muset... Nejseš nudistka, tak... Proč? Proč vyduceně? To zahodila, dítě blbá. Tak jo, jak si tady choď na hata, mě to jedno jako. Ti zima není, tak... Příšerná ubytovna, díky. Nahý. Tak ses neměla svlíkat, ty blbko. Teď bude zase naštvaná, že jsem musela oblíct. Bude naštvaná, protože je nahá. A bude naštvaná, protože jsem musela oblíct. Počkej, teď má kalhoty, what the fuck? Frustrovaný transhumanista. Spal v horku. Hele, vem si ten ký. A neštví mě. Nebo možná tu kudlu, co je lepší. 8,98. OK. Vybav se tímhle. Dík. Lovec nemá... No ne, lovec ještě ke všemu. Tohle nesnáším, oni jsou lovci. A oni vole, mají nejlepší boj na blízko, ale jsou lovci. Ten trait transhumanista... se cítí omezena ve svém slabém lidském těle. To prostě chce vylepšení, že jo? Neustále sního zesílení svého těla pomocí umělých částí. Proč žerete pemikan? Hele, děláme podlahu teda. Zuřící veverka! Utočí na nás zuřící veverka. Připravte se k boji. Michale, připrav se k boji. To dostavíš možná? Uši, pojď sem. Nazdar, Martine, vítej. Sochařský... To je sochařský stůl? Kamenický stůl, sakra. Pff, to nevadí. Tak budeme mít už do budoucna. Tak. Kde je ta veverka? Kde je ta šáhlá veverka? Tady je. Odcházím. Pa. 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 Pačete. Infere, zalez! Ty máš taky pistol. Možná se naučíš střílet. Pejsku. Hm.
Zautoč. Stáhněte se. Ah, taktický boj. Tak, mrtvá veverka. Sněz. Nelze přenést. Ježíš, já nemám zase skladiště na mrtvoly. Šajt. Ah, jasně, povol mrtvoly, proč ne? Tak, tady máme tohle z toho. Jenže my tady potřebujeme udělat dveře. Jedny dveře. Druhý dveře. A potřebujeme tady udělat... Ne. Venku? Proč venku? Vždyť to není venku. Nebo jsem to tam postavil, ještě než byla dokončená střecha, tak to bylo... Proč je to považovaný jako venku? Protože střecha ještě nebyla dostavena, teď už byla dostavena. Jak vidím střechu? Střecha tam je? Venku. Dveře. Ah! Dveře. Tohle z to dejte do háje už. Taky. Tohle odneste páku. Jej! Tak, úkoly. Děláme milion věcí najednou zase. Co máme za dřevo? Břidlice, žulu a... Žulu? Jak je tohle žula a tohle břidlice a je to úplně stejný? Okay. Žulu. Žulové bloky. Já nevím, kolik jí budu potřebovat. No už nějaký dřevo? Něco máme. Hledal jsem na YouTube nějaký gameplay na RimWorld a našel jsem tu kanál, musím říct, že mě tvoje videa ze hry fakt baví, budeš někdy RimWorld na YouTube. Budou rozstřílené záznamy ze streamu na kratší díly. Jak víš, Uši? Jak víš? Nevíš? Nepovídej, když nevíš. Na co žulové bloky? Na podlahu. Protože jsme Noble kanibalistická kolonie. Hele, já nevím, jestli to bude ještě na, jestli to budu dávat nějak na YouTube, nebo co s tím budu dělat. Teďka tak nějak přemýšlím, co s tím budu dělat. Každopádně na Twitchi to bude furt, takže tak, dělej stůl pro řezníka, to plánuju. Až udělám ten sporák. Nevím, jestli to chci dávat rozkouskovaný na YouTube. Nebo jestli jestli to budu dávat jako celý záznamy na YouTube, zase proč chodit sledovat celý záznamy, nebo proč sledovat celý záznamy na YouTube, když celý záznamy jsou na Twitchi. Nebo dělat sestřihy, na to nemám čas, nebo jsem přemýšlel, že budu dělat jenom že budu vydávat videa jenom jako jednou za uherský rok, což už stejně dělám, že na to není čas na YouTube vydávat už videa, když streamuju. Miran Daniel, vítej, díky za follow. A tím pádem bych vydával vyloženě, já nevím, že by z jednoho streamu bylo jenom 20-minutový video, ale vyšlo by třeba, já nevím, jednou za 14 dní, jednou za týden, nebo co já vím. Není, nevidíš ten rozdíl, tam to má tmavou. No teď to vidím, ale když byla tma, jak jsem to neviděl. Double stín.
A já mám žlutý brejle navíc, víš. To ovlivňuje velmi. Tak, máme dost bloků, abychom mohli vytvořit naši krásnou novou podlahu. Podlahy. Jo. Žulové dlaždice. Bude krásná nová podlaha. Budu tam mít taky nějakou fešandu, já nevím, no tak když si o nějakou řekneš, tak to. Nezapomeň dát porcovat forever, jo? Vidíš to. A přidat úkol, zpracovat tvora. Provádět, a vždy děkuji ti. To jsou taky jako věci, které jsou tady pro třeba člověka, který to hraje poprvé, dost tak jako zapadlý a nejsou úplně, řekněme, tak úplně možná logický. Můžete naporcovat tu veverku? Půlka veverky chybí, no. Odnesou to tam sami, nebo? Odnesou to tam sami. Po podlaze by bylo dobré, aby jsme měli vlastní pokoje. Ano. To se plánuje, abyste měli holky vlastní pokoje, abyste se nehádali. Otázka je, kde vám ty pokoje postavíme. Z tohohle můžeme pak udělat nějakou společenskou mítisnost, či co. Ale možná bych to viděl tady takové krásné jako místo nějaké zase udělat. Nebo můžeme udělat tady spíš sem. Ale ideálně bude, že když tohle bude střed naší, takhle bude základna osada, tak tady bude střed, tak mít ve středu ty osady, aby všude bylo tak nějak daleko. Ještě to teda chce ošetřovnu, ještě to teda chce... ještě to teda chce vězení a tyhle ty věci. Ale jestli nemáte někdo co dělat, tak tyhle ty nesmysly odneste, děkuju. A my si možná můžeme začít plánovat, protože tady by mohla být místnost. Tady je krásný prostor na místnost kolem toho skladiště, co vy na to. Myslím, že jako docela jo. A tady dokonce. Jo, tady by byl krásný prostor, kdyby tady bylo místo, ale ono tady není. To je jedno, my to uděláme jinak. Ty skladiště, rozšiř to. Díky. Ale... Počkej, tak to nechci zase potentovat. Když tohle uděláme... Ne, odstraň oblast, okej. Okej. Tak. Někam musíme dát baterky, ne? To je přesně na baterky tohle. Bude ideální na baterky. Oni tam můžou chodit, ne? Když baterka je 1x2, ne? Mám okej pocit. Infer zkoumá. Ok. Ne, dobrý. Má dobrý výzkum. Bude na dlouho. Žulová podlaha, ale bude to hezký. Zanímej vlastní tlačítka rozšířit, ale dobrá. Na čtyři ženské to, aby si udělal dvě skříně do sprchy, aby se tam vešly všechny základní věci. Jsou to Amazonky. Lehká kůže. Vy podlahují do dveří, jo, dám. Ano, baterka 1x2, jo to jo, ale teď jde o to, jestli, když je 1x2 a bude tady, jestli přes, jo, a budou třeba, nevím, tady budou dveře, a tohle bude plný baterek, tak jestli se budou pak moc dostat sem, já mám takový pocit, že jo, že to šlo, že přes to mohli jakoby líst. Teď začíná fáze mého megalomanského plánování, takže
Myslím, že ne. Polezou přes ně fakt pomalu, ale polezou. OK, tak to uděláme jinak, no. Tak prodloužíme skladiště. To je jednoduché. Stejně můžeme prodloužit takhle, ale můžeme ho prodloužit i takhle. Tak nám spadne na hlavu třeba, že jo, taky. Zatímco se tady všichni nudějí, tak by mohli, co já vím. Brambora, ty se nudíš, může někdo kácet dříví, děkuji. Kácet dříví, co to, počkej, Brambora, co ty děláš, Bramboro? Horník. Horníku! Ušílá tohle, horníku potěžit asi, ne? Jo, půjdeš těžit. A ty. Ať máš co dělat. A ty da. Spinka. Takže my to tady rozšíříme takovýmhle způsobem. A takovýmhle způsobem v tom případě tu místnost. Protipožární předpisy? Co to je? Tady neudělá, uděláme, jo, musíme udělat, vlastně, aby to bylo krytý, že jo, takže uděláme, tady bude problém, že se nebudou mít jak dostávat, co bude tohle za místnost, Nemám vůbec nejmenší tušení. Tak. OK. Tohle budou chodby, tohle bude chodba. A tady by mohly být naše ubikace. Čekám, kdy resituje sérii na mužskou kanibalistickou. Nech mě koukal jsem na hvězdy, dopřeji mi trochu relaxu. To víš, že jo. Ti dám relax. Teď je otázka, jak jsem to vždycky stavil. Kolik bylo vnitřních? 5? Vy jste vždycky řvali, udělali jim víc místa, ale ono jim to stačilo. 5x5? Bude stačit. Jim musí stačit. Prodloužíme. Kolik potřebujeme? 4, co? Takže zatím takhle. Zatím to může být takhle. S tím, že tady bude opět chodba. A tím, že tady může být takhle chodba dál, tady a v tomhle může být nějaká místnost, co já vím, něco tam bude, co si se hodilo k těm bateriím proti ohni, kdyby omylem bouchla. Budou tam mít kbelíky s pískem. Tohle to chce vlastně tu, teď si tak říkám. I v tom, že jo, v tom mrazáku to chce mít louči, protože oni pak nadávají, že tam je, že šli do tmy. Nejhorší je, že my nemáme dostatek stavitelů. OK, už je stavitel. Sice trojkový jenom, ale může stavět. Asi z tebe neuděláme horníka. Horník je teďka takový doplňkový jenom. Stačí nudel 4x5. A myslím, že my jsme vždycky měli 5x5, ne? Takže zachováme asi teďka. Už to nechci překreslovat. Co jí sičí? Co sičí?
Dobrá, to by bylo. A tu ošetřovnu teda budeme muset udělat. Stavba z dřeva. Tady bude ošetřovna, bude větší. A tady bude vězení. Bude zatím stačit. Prozatím se to pak budeme... Stejně jako minule jsme to vždycky stěhovali třeba někam, nevím co. Tohle je dostatečně velký, že bychom se tady, že by tady mohla být i nějaká místnost, jako nějaký chlaďák jenom na ty léky. Bychom mohli udělat třeba, když dáme plánek, jenom takhle prostě malinký, tak tady by mohly být léky, že jo. Zbytek by mohla být ošetřovna. Zase jako dostatečně, jenom pro začátek takhle to stačí asi. A dáme stavbu. Dveře se jemhly. Jo, počkej, my potřebujeme, aby tudy mohli taky chodit do toho. Potřebujeme, aby tudy mohli chodit do skladiště. To musím obcházet, to je jako je nemilé. To se dá dělat. No teďka centrum je teďka tady, ale ono se to přesune všechno pak, takže to je jedno. Já jim tam dám to s zavařovačku se světluškama na osvětlení. A já jsem z toho chtěl udělat ty baterky, co? Ono nakonec z toho budou... Nakonec z toho bude ošetřovna. Vyděláme si tam cestičky. To je teďka důležitější. Máme to vůbec doskoumaný? Nemáme. To bude trvat, než to doskoumají. A úplně to není asi teďka nejvíc, nejdůležitější. Je to na dlouho, ale vyplatí se to. Přepadení! To jsem přesně čekal. Je to Gorar? Ne, je to Hugh Alupici. Hugh Grant. Shit. Maria! Maria! Oh, Maria! Jde na nás Maria! Připravme se. Dobrý, ještě stavme, ještě můžeme stavět. Ne, ještě už nemůžeme, už mi... Infere! Pojď pryč. Michale? A uši. Pojď. Pál! Ustup! Jej! Jídlo přišlo. Michal bude mít jídlo. Byl někdo zraněn? Ne, dobrý. Dobrý. Co ty? Chirurgině? No výborně. Co umí? Vařit umí! Gurmán! Počkej. Jo, ona bude žrát hodně. Scelizace 10. Komatózní děvče. Rychlý chodec. Řemeslo, umění. Lékařství. Bolest nesmírná. Bolest nesmírná, no, tak povídáš. Jo. Na jihu leží nějaká poživatelná mrtvola, co kde? Jo, tady. Cool. Chybějící části 16 těla. 16 těla, 16%. Cool. Co s tebou, holka? Naporcovat, anebo... Zatím potřebujeme rozšířovat řady, tak bych to řekl. Až budeme mít rozšířené řady, budeme moci porcovat. Takže, kdo je náš doktor? Infer, anebo uši, kdo má víc? 5, 10, ok, takže určitě infer.
Budu muset postavit asi postel prvé nějakou. Nábytek. Postel ze dřeva. Postav to tady. Prioritně. Děkuji. A... Potřebujeme ještě postavit tu, ještě nějaký ty louče tam asi, aby tam nebyla úplně jako ve tmě, či co. A možná bych ji mohl přenést prve na normální místo, ne? Nebo něco? Za kolik hodin zemře? 6 hodin. Na cenu přenášet teďka na místo? Jenom, aby jako... Vedle, nevadí. OK, zdravotnická, cool, infer. Můžeš, zajmy. Počkej, nezdravotnická, vězeňská. Vězeňská, cool. Zajmy. Budou pod tebou stavět dlaždičky, ale neboj se. No proto, už jsem myslel, že jdeš pro to lepší. Tu postřelou bych rychle obvázal, aby ty rány neměla horší. Aby z ní nevyteklo moc krve, že jo? By pak... Blbá polívka z toho. Teda. Michale, co jdeš jíst? Nejdeš jíst. Můžeš postavit tu pochodeň, kurňa, ať tam nejsou ve tmě, ať na to vidí, jak jí ošetřuje. Děkuju. Je úžasný. Počkej, ona se z toho stala rovnou vězeňská postel. A ona se z celý té místnosti rovnou stane jako vězení. Dobrý. Už jí tam stojíš, jo, ty stavíš, ok. Jsem myslel, že se kocháš výhledem na krvácející. Honováčka případného. Co všechno se jí stalo? Postřílená s revolver, sebodnutí nůž, pomoží na zlomení nástřela. Kresná takhle mírná. To bude dobrý. Nic jsme jí neodstřelili, pravou plící trošku. Hele, nic nestratila, o nic nepřišla. Pamatujete minulý kolonie, kdy jsme přicházeli vlevo, vpravo o končetiny. Ne. Tady je to v pohodě. Asi bychom taky měli najít nějaký léčiva. Nějaká vyzrálá léčiva asi, že? To chce spíš. Ono to označuje všechny, což je taky jako na prd. A oni dávají míň, když nejsou úplně jako ještě vy to ne. Vy. Nebo nedají nic. Stav růstu. Je blbý, že to označuje. A tady je. Co nevyzrál? Pěstuj si je léčivám. Jo, na to přijde. Tady se vrhli na něj. Ze začátku ale nemůžu dělat úplně všechno naraz. To pak nebudu dělat nic. Nízký stav jídla. A výborně. Ale tohle není dostavěno, nebo je to neviditelný pasiv. Nebo kromě pasivního chlazení je to taky neviditelný chladič, ale no, uvidíme. 1,8 dne. 14 hodin. Veverčí maso. Jo, já nemám nastavený vaření, co? Do... 10 kusů to je moc, ne? Nebo... On toho stráví zase moc času. Ale pak je to zase furt. Takhle navaří a je to.
Co jsou živočišní produkty, vejce, rostliny? Dělej maso, potřebuji zpracovat to maso. Dík. Došlo dřevo. Ještě je nějaký, 85. Jinak když bys ze mě pak udělal trenéra chovatele, tak budu moc vděčná, jako bojovníci na blízko se pak případem neúspěchu mohu lépe bránit. Uvidíme, uvidíme. A Michale, děkuji. Počkej, co se všechno jako děláš ještě? Ne proto. What the fuck, co se tady je? Hele, veverka, hej, budeme mít veverčí paso. No, budeme muset spíš rychle zpracovávat, protože tady to stejně příliš dlouho jako nevydrží. Zvlášť tím, jak budou furt otevírat ty dveře. Tak, žulové bloky dokončeny. Bez vlastníka. Nemůžeme jí přesunout sem? Ne? OK, dobře. Už je to špinavý tady zase všechno. Ne, už to zase nikdo nebude uklízet tohle. Klimatizaci do skladu. No, to je skvělý. A klimatizace potřebuje takovou magickou věc jménem elektřina, kterou zatím nemáme. Nízký stav jídla, nevím o tom. Máme víc jídla, než jsme měli předtím, než byl nízký stav, a teď máme... Okay. Jo, to je vlastně léto. Okay. Dobrá, co potřebujeme teda teďka? Kácet. Kácíš? Nekácíš. Potřebujeme postele. Potřebujeme vybudovat i vaše soukromé ubytovny. To je pokácet. Jasně, jděte tou tady skálou, těma jeskyněma, protože to je skvělý nápad. Tam vůbec tady v okolí nejsou pavouci. Vůbec se tahle osada nemenuje u pavouka. Nebo u pavouků. Stupí do debílo. Ve skladišti zhnilo veverčí maso. Tak to je super. Výstavba ubikací započala. Co je zakázaná věc ve skladu? Pemikan. Jontenger, víte, díky za follow. Pemikan jsem tam zakázal, aby mi ho nežrali, protože ho žrali, prostě, já nevím, to je věc na cestování a oni ho žerou. I když... Jakým podnebí hraju? Mírný pás. Bylo fajn, kdybyste se tam, kdyby se vám nepodařilo se tam zastavit. Děkuju. Trošku se to rozlezlo. V 18 hodin 31 stupňů. A to vlastně bylo teďka v létě taky. Fuj. Měli bychom jít asi lovit něco taky. Takže třeba... tebe. A...
Máme vůbec lovce? Máme. Michala. Jenom 1.30? No jo, no. Ale 18 hodin. Stará se někdo o vězně? Jako jestli ho někdo krmí nebo něco? Jo, vidíš to, tady se musí dávat to snižování vzdoru, že jo? Ale jinak by ho měli krmit normálně, ne? Jo, to oni ho krmí asi, to je automatický, ne? Jako krmení a takovéhle věci. Ale to snižování vzdoru. Ježišmarja, co tady střílíš? Pokud si dobře pamatuju, tak parcovací stůl, kuchyňské linky, vedlo kotravé jídla, nebo jenom... Nebo proč potom lidem bylo nevolno. To je, mám takový pocit, že když asi ten porcovací stůl dělá bordel kolem, že jo, krev a... Ne. Takže když to člověk pravidelně neuklízí a nechává tam ten bordel a dělá se u toho jídlo, tak pak to jídlo má, myslím, že častější jako, nebo větší pravděpodobnost otravy. A Infernám tady nasává. Nese pivo, jo, nese, aha, glo, nese, nese pivo. Ten krocan dřív spáchá sebevraždu, když ho zabiješ, Michale. Nemůžeš ho... Mat? Protože nemůže lovit? Dobře, nemá... On nemá loveckou tu... hele, vem si tohle. Pojď. Já vím, že jsi unavená uši Misaková. Ale pojď ulovit toho krocana, protože to je... katastrofa. Ustřelený ocas. Jediný tady za... 4 hodiny střílení ustřelí ocas. Lepší dávat porcovat do skladu. Porcovadlo do skladu, kůže padají rovnou na zem a v kuchyni není krev a špína. Jo, to je asi možný. Jo. Budeš jíst bobule. Tak. Nejde lovit nablízko? No právě, že nejde. Nebo aspoň mě to tam nic nedávalo. Mám tady sto chutí dát louči, nebo se mi tady spawne zombík nebo creeper. Ale pak si uvědomím, že to je jiná hra. Ach jo. Bych to mohl zrychlit, že? No, tohle dostavíme pravděpodobně. A postupně to začneme zařizovat. Ještě to budete muset vydržet tady spolu. Ještě to tady budete muset spolu vydržet. Rušený spánek, spal v horku, dostatečná relaxace, nevzhledné prostředí, mám hlad, příšerná ubytovna, toužící po působivější ložící, tak si ji dostav prve, ale. Zkuste v reálu utlout s divokou voverku v lese klackem, no, bych to zkusil, ale. Většinou na takový veverky dělá člověk pastí, že jo, to netluče. Víš čeho, když člověk loví takovou tu malou, tu menší zvířata, tak to je
To jsou pasti, ne? Pomocí pastí. Králíka taky, ne? Taký ty voka, jak se protáhne a pfff. Předpokládám, že zpracované jídlo, prosté jídlo, přidává jako víc, jako lepší, než nespracovaný, takže třeba i bobule. To znamená, když tady dáme tohlensto a dáme tohlensto, tak začneme ty bobule zpracovávat na prosté jídlo. Okay. Jasně, dones to úplně... What? Okay. Urážlivé řádění uši Misako. Uši Misako se rozlobila na bramboru. Svou oběť bude neustále pronásledovat a chrlit na ní urážky. Stalo se tak kvůli špatné náladě. Poslední kapkou bylo, mám velký hlad. Jo, měj se brambory, jde, čau. Asi dostaneš přes držku. Od ušiho, ve hře. Lezeš do brazáku a plesku. Kouka. Ne. Tak už to u vás, sakra to jídlo. Proč to neseš tak dozadu? Proto musím chodit úplně až dozadu do brazáku. Plíseň na poli, no tak to je skvělý. Kolik zase všiml plíseň na tvé úrodě, měl bys posekat nebo spálit plodiny napadené plísní, tak. Vík, to je všechno napadený! Dá se označit jenom... Nedá. Takhle? Nedá. What the fuck? Běžte už. Díky. Tvoje tvrdá práce v ní več, no. Evidentně nebyla dostatečně tvrdá, protože je všude plíseň. Uši se chladí v mrazáku. Co kdybych jim dal pryč to ohniště z toho pokoje, aby tam nebylo 28 stupňů vevnitř. Inferno sklízí už. Jenže on... tak to je masakr. On, ne, že by to právě všechno sklidil a pak znovu zasadil. On to sklidí, zasadí, sklidí, zasadí, sklidí, zasadí. A my nemáme jiného farmáře, ne? No jasně, ani nikdo nemůže. Nebo jako asi může, ale... Je to tragédie. Nazdar, Josefko. Jo, a ta byla zhnilá, myslím, že ta mrtvola už. Krysa. Po smrti 4,1 dne. Hnící. To jsem si taky všiml. Ale ta byla krapet už. Mohli hledat mrtvolky. To je pravda nějaký. Jestli tady nejsou, to je snadná forma obživy. Ale s tím, jak on se... Menší riziko zhroucení, brambora. Proč? To ti vadí, že byl uražen 7x7krát. Jo, víte, co bych měl ještě postavit? Tohle. Někam. Kam? Sem třeba. Co tebe jako holka uklidní, to nevím. Můžeš se... To je jiný krocan nebo obživl? Jiný, ok. Pošli i mě. Tebe poslat nemůžu, když... To teď už můžu, ale když jsi mimo.
vážné riziko zhroucení? Proč, Bramboro? Kvůli urážce, no, okej. Okay. Promočený. Tak si vem deštník, ne? Už má velký hlad, už se najedlo. Jasně, zametej tady okolí, zametej přírodu. Doufám, že ti to aspoň jako pomáhá relaxovat. Já ti nemůžu ani poslat jako relaxovat vyloženě. Asi vám nastavíme... Oh, shite, ok. Bum, bum. A možná dáme i do odpoledne, když už je nás víc. Asi jo. Tak, jsem to usmizal. Kopírovat, vložit. Nazdar. Tak, ať mají relaxační období taky. Dáme vám sem nábytek ještě jednu tuhlenstu. No vidíte, už je tady jenom 33 stupňů. Už jsem odstranil to ohniště a už je tady hnedka o 5 stupňů víc. To fakt. Co postavit ty šachy? Ať si hraje šachy. Kdy to bylo relaxace? Mě překvapilo, jak je malý ten šachový stolek. Jo, pokrovej je vlastně... Jo. A kde je Brambora? Brambora spí. Takže on si potřebuje zlepšit náladu a všichni ostatní si zlepšou náladu. Oni ho nemají rádi. Oni jí nemají rádi. Oni jí nemají... Ah, to mi bude dělat problémy, ten ženský rod. Oni jí nemají rádi. Jak to? Proč jí nemáte rádi? Uši mi se jako rival. Yikes. Ale uši tě má ráda. Přitom na tebe chrlila jenom pár hodin nadávky, ale má tě ráda, prej. Podlahy. Podlahy budou, všechno bude. Postele potřebujeme, lékárničky. Potřebujeme, když dáme 1, 2, 3. Zatím uděláme 2 nemocniční postele. To je jedna věc. Dáme... 400 žuly. Kurňa, to bude na dlouho. To jsem si vybral materiál. Nevím, uvidíme. Vážné riziko zhroucení. Stále se chceš hroutit? Spánek ti nevylepšil náladu? Zdá se, že nálada nevylepšena. Jídlo budeme potřebovat taky mimochodem nějaké. Tady jenom jeden keřík na sklizení. Může mít lovit, ale ten lov... Kde byl krocan tady? Lov zdál se býti nějak neúplně efektivní způsob získu potravy. Naše Amazonky ještě nejsou zdatné válečnice, řekněme. Ach jo, tak tu bramboru svlékni, když je nudistka, bude ráda. No to jo, asi, ale to není úplně to nejhorší. A ona až přestane být uražená.
Ono to začne teprve expirovat za 1,1 dne. Aha, okej. Počkej, ona je nudistka? Nebo ona je nudistka, ale to tady... Omezující oblečení, to je jenom minus 3, to je nic. To jí zase tak nevadí, jako. Jo, skvělý. Akorát ten vlk ti to sebral, ty. Ne, plíseň, furt. Minus 3 plus nějaký bonus za to, že je nahá. No to jo, ale tak. To je v pohodě. Oni vadí, že chodí do toho mrazáku. Vyhladit stěny a takovýhle nesmysly. Pro co jdeš? Pro bobule? Kurně, tohle musíme celý nějak uzavřít. Tady to bude muset celý jako zastavit tohle. To tady budou... To je potřeba všechno uzavřít. Tady bude první nějaká obraná ta. Tady bude pak druhá nějaká obraná. Druhý obraný postavení. Tady bude další obraný postavení. A tady bude taky obraný postavení. Jako bránit se to bude relativně dobře. Ale... Bude to trvat, no. Bude to trvat. Jaká zranění má ten vězeň? No, už snad žádný. Ještě nějaký, nějaká plíce, noha, ruka, rameno, v pohodě. Nic vážného, nic jsme neodstřelili nebo neodřízli. Tak to je nejdůležitější, bych řekl. Asi tak. A... Jo. Zbývající vzdor 13,7. Už ani nevím, jak je, jestli to je nízko nebo hodně nebo kolik. Uvnitř je 23, to je docela blbé. Já si právě jednou takhle živil borce, co měl rozdrcenou páteř. Jo. No. My jsme měli minule cripple kolonii, takže... No. Dobrá. Kolik máme za sebou dneska? No, 2,5 hodinky. Snižuje se to. Jo, tam bylo 14 něco. Ale jako jestli se to už dá verbovat nebo nedá. Uložit a odejít. Jo, vlastně já jsem nastavil to. Uložit a odejít do hlavního menu. Tak výborně. Takže to by bylo pro dnešek vše.